Drahý pane prezidente, milí soupenovci, demokratičtí chudáčci, pane prezidente, kdy jindy, kdy jindy než teď můžete podpořit svého přítele Vladimíra? Já vím, ta zpráva ruského ministerstva zahraničí, že by nervový jed, který zabíjel v Anglii, mohl být také od nás, ono to nepůsobí od našich přátel z Ruska zrovna moc hezky. Ano, souhlasím. Ale, pane prezidente, máte šanci, Osvědčit teď v této těžké chvíli před volbami svému příteli Vladimírovi velkou věrnost. Vzpomeňte si, jak jsme postupovali v 50. letech. Prostě někdy musíme taky něco trošku obětovat pro svého přítele. Pane prezidente, je třeba vydat následující prohlášení. Ano, nervový jed má skutečně svůj původ v České republice, kompetentní osoba, už byla zadržena, zastřelena na útěku, tělo posíláme do Ruska, jen malá oprava, nervový jed se nejmenuje Novičok, ale Ovčáčok. Jsem přesvědčen, pane prezidente, že se nám všem vaše věrnost velmi vyplatí.